Naším hlavním cílem je, abychom prostě zmenšili počet lidí, kteří páchají trestnou činnost. A víme, že ti lidé si sami nepomůžou, že jim v tom pomoct musíme my a že jim v tom pomoct můžeme a umíme. Dneska je situace, kdy se nám 70% lidí, kteří opustí vězení, do toho vězení zase v kratší nebo delší době vrátí. Čili to je věc, která je absolutně neuspokojivá. Ty tresty vlastně k ničemu nejsou. Nikoho nenapraví. Je to jenom o tom, že ten člověk chvíli je ve vězení, chvíli zase páchá trestnou činnost a zase chvíli ve vězení a takhle furt dokola celý život. Pochopitelně tím škodí těm lidem, kterým krade něco, kterým se někam vloupává. No a my chceme těm lidem dát možnost, aby začali nový život a víme z ciziny, že umíme třeba snížit tuhle takzvanou recidivu ze 70 na 50, možná 45%, a to už je docela dost lidí, kteří můžou platit daně místo toho, aby kradli.